Je tady letošní 7. díl magazínu České rugby. Do finále spěje nejen mistrovství světa ve Francii, ale i podzimní pohár. Střetnou se o něj Říčany se Spartou. Součástí vysílání České televize ze světového šampionátu jsou i videa o herních situacích a pravidlech. Jan Macháček, jeden z nejlepších hráčů naší historie, křtil knihu Zahrajte si rugby. Zápasy mezi Spartou a Tatrou bývají urputné a tvrdé. Teď se navíc v odvetě semifinále poháru i hodně taktizovalo, protože první utkání vyhráli Spartané doma jen o 2 body. Skóre se měnilo především díky kopům. Tomáš Forst v prvním duelu přispěl 18 body a znovu byl velmi solidní. Díky němu vedla Sparta na Smíchově 6-0. Z kraje druhé půle zvýšil v nepříznivém počasí a za silného větru už na 9-3. Těsně před koncem navíc skóroval Sheldon Fortin a o postupu bylo rozhodnuto. Úplně poslední útok sice Tatra dotáhla k 5 Martina Černohorského, šlo už ale jen o korekci výsledku na 10-17. Sparta potvrdila svou úroveň, na jaře byla finalistou ligy a teď opět po roce i poháru. Disciplína obou dvou týmu nebyla úplně ideální. Na druhou stranu rozhodčí to zvládli docela dobře. A no, tady ty zápasy jsou prostě těžký a to si teďka můžeme kouknout i na mistrovství světa, který probíhá, bude to si jenom taktický boj, nic jiného. Tomáše po zápase osobně pochválil prezident Sparty Miloš Sluše a zaslouženě. V obou zápasech pozbíral dohromady 30 bodů. Kromě jedné pětky zbytek skopů. Na Tatře přitom nepanovaly příjemné podmínky. Bylo to těžký v té druhé půli, kdy foukalo vlastně směrem od kabin, tak dvakrát to tam nedoletělo, ale jinak dobrý, jinak jsem spokojený. Trénink, po večerech, kopání na bránu a přemlouvání. Buď před tréninkem, když je možnost, tak vždycky před tréninkem, si jít kopat, ať už z ruky nebo bránu a po tréninku. A do toho ještě, aby jsem se nenudil, tak si chodím zahrát ještě fotbal. Na rok si musel dát pauzu, vrátil se v létě a okamžitě do týmu zase zapadl. Hru řídí z místa mlýnové spojky. No celý ten rok jsem se snažil dřít. Ráno běhat, posilka, před prací, pak práce, pak malá, no a pak hurá na hřiště. Je to velký nezvyk, je to strašně velký nezvyk, jakmile z toho vypadneš, tak přestaneš mít takový ty automatizmy a najednou je to fakt těžký. A hlavně se musíš sehrát s těma klukama, aby si věděl co a jak. Kluci jsou super. Berou mě, všichni mladí, poslouchají, když je potřeba, sranda je s nima a hlavně po zápase si dát v klidu s nima se všema pivo a pokecat, jaký to bylo. Na konci zápasu ještě nevěděl, jak dopadlo druhé semifinále. Oba možné soupeře zhodnotil zajímavě. Je to těžký. Slavia, mladý tým, který bude sakra běhat, mají super útok. Jeden asi jako momentálně si myslím jeden z nejlepších. A proti ním to budeme mít, bychom to měli těžký, protože jsou běhaví a my jsme trošku valibuci, kdežto proti Říčanům zase oni jsou víc kompaktní, oni dobře hrajou kolektivně, tam si člověk nevybere, kdo prostě klapne, tak to musíme porazit. Říčany potřebovali smazat manko 17 bodů po nečekaně vysoké porážce na Slávii 24-41. V prvním poločase byli jasně lepší, po Dupujovi skórovali takhle mlynář Lukáš Linhart. A znovu díky převaze v roji Jakub Homer. Po 40 minutách byl stav 21-0. Slávii se nedařilo zapojit více do hry mladý a nebezpečný útok. Na těžkém terénu a v dešti padaly pětky i po přestávce. Tato Krištofa Kohouta ale platit zřejmě neměla kvůli předchozímu předhozu Šedivého. Slávia prohrávala 0-33, ale stále měla o co hrát. Říčany chybovali, ale v zápětí opět Homer posunul rozdíl na 29 bodů. Adam Miřácký stihl míč přiklepnout ještě jednou a celkově si v semifinalovém dvojutkání připsal 4 pětky. Mountfield zápas vyhrál 41-14 a po boji opět po roce postoupil do finále. Tím, že Samuel Dupuj těsně před koncem proměnil trestný kop a zarovnal vlastní bilanci na 20 bodů, zároveň získal výhodu domácího prostředí. Hrát se bude už tuto sobotu. Těším se na kluky. Já jim gratuluju a myslím si, že to bude super. Akorát těžký je, že vlastně
většina kluků potom, týden potom hrajeme ve Švédsku, takže to bude takový jako nepřátelé na hřišti jeden týden a pak spoluhráči a kamarádi druhý, takže to bude takový trošku jako tohle se s tím nějak jako vyrovnat, ale těším se moc. Řekli jsme si prostě, že budeme hrát úplně jinou hru a bohužel jsme se asi dostali pod ten tlak, který na nás se vyvinul, protože tenhle ten mladý manšaft jakoby postupně se zlepšuje a asi jsme to neunesli, to je celý, ale jsem na kluky pyšnej, protože prostě bojovali jsme až do konce a ta šance tam byla až do konce. Slavia po jarním sestupu překvapila, do úzkých dostala i nejlepší tým republiky. V rámci semifinále ukončila říčanskou 30-zápasovou sérii bez porážky. Od té doby, co jsme bohužel sestoupili, tak ten tým se semknul, začalo se pracovat o to víc a na klukách je vidět obrovská chuť a dali jsme si jako cíl se dostat do play-off teďko poháru, což se nám povedlo a odvedli jsme pěkný utkání a další cíl máme postoupit zpátky, takže prostě ta chuť tam je a myslím si, že budeme pracovat dál. Během mistrovství světa se vždy, a to velmi, zvedá o rugby zájem. Na přenosy České televize se často dívají i laici. Pro jejich lepší orientaci vznikla už třetí řada seriálu Poznáváme rugby. Roli průvodce po Antonínu Brabcovi převzal generální sekretář Jiří Boháček. To velmi nepřehledá. Jde o takzvaný rak. Hráči v autovém seřazení mohou skákat, aby zachytili míč. Myslím si přesto, že to je velice důležitý, protože právě ta pravidla rugby vidím jako jednu z velkou překážek nějaký širší popularizaci a tohle z toho doufejme pomůže to trošku napravit a přiblížit to i běžnému, řekněme, českému divákovi. Pomáhali hráči z několika klubů, všechno se stihlo natočit v průběhu jednoho dne. Pomoc přijel i trenér mistra ligy Mountfieldu Říčany a české reprezentace Miroslav Němeček. Do několika scén seriálu se doslova zavázal. Myslím, že některý lidi to může odrazovat, koukat se na rugby s tím, že ten sport je docela složitý a když k němu takhle najdou cestu skrz ty pravidla a pochopí, o co tam jde, tak to bude jedině dobře. Já jsem tam hlavně, abych to někomu moc nekazil, já jsem tohle si věci nedělal už spoustu let a ty kluci, co tam jsou, to dělají daleko líp a já se spíš snažím, abych jim to tam celý neskazil a tak nějaký aspoň jenom doplnil. Natočeno bylo 9 dílů, které se věnují různým herním situacím, ale snaží se i vysvětlit důležitá pravidla a přiblížit nelehkou práci rozhodčích. Ta hranice mezi rugby a nějakou neorganizovanou hrou o míč nebo rvačkou o míč je hrozně tenká a ty pravidla udržují tuhle tu tenkou hranici a ten rozhodčí a všichni, co se rugby zúčastňují, musí ty pravidla znát, aby rugby bylo tím sportem, který chceme vidět. Mistrovství světa se už přehouplo do vyřazovací části. Výsledkově mají navrch opět země jižní polokoule. Zdá se ale, že se rozdíly neustále smazávají. A co rozhodčí? Všichni na hřišti to zvládají velmi dobře, jak rozhodčí, tak hráči. Hráči mají velmi dobrou disciplínu, těch trestných kopů je velmi málo a rozhodčí si s tím poradí docela dobře. Co se mi moc líbí, jak zvládají video rozhodčího, že to je rychlý, že to má spát a netrvá to tak dlouho. Na druhou stranu velmi často při žlutých kartách, které jsou jasný na červenou kartu, tak mi přijde, že to je taková jejich omluvenka nebo že se tím nechtějí zabývat. Ještě než se poprvé koplo do míče na šampionátu ve Francii, ukázal Jan Macháček světu knihu Zahrajte si rugby. Od konce své bohaté kariéry se snaží milovanou hru propagovat a rozšiřovat její komunitu. Ten nápad mám v hlavě už asi 30 let a od té doby, co jsem se vydal na Nový Zéland, protože tam bylo tolik inspirace, které jsem chtěl si zapamatovat a přenést to do českého prostředí, že jsem o tom pořád přemýšlel a až právě o 30 let později, teď jsem to realizoval. Záměrem bylo napsat o rugby pro takovou spíš laickou veřejnost, co to vlastně, odkud se vzalo a jak si mohou lidé jednoduše rugby vyzkoušet. I třeba pro tělocvikáře, pro trenéry jiných sportů, jak rugby zařadit do svých pohybových programů. Jsou tam stovky cvičení, a dejme tomu 45 videí, kde zejména ty hry a náročnější cvičení si mohou čtenáři pustit i na videu. Na křest do areálu na Markétě přišli bývalí spoluhráči, kamarádi a stavil se i prezident rugbyové unie Dušan Palcer.
Největší radost mám z toho, že je konečně venku, protože to byly 4 roky psaní. Jak jsem říkal, hodně let přemýšlení, ale toho samotného psaní tam bylo docela hodně. A hodně ilustrací, hodně fotek. Nesmím tady zapomenout na veliký přínos Radima Jebavého, který dal dohromady vlastně celou kondiční část. Musím poděkovat Martinovi Kavkovi a Františkovi Langrovi, kteří to dopodrobna pročetli a udělali recenze, takže ta knížka snad dává smysl, má hlavu a patu. A na závěr pozvánka na listopadový nabitý program na Markétě. Rád se tam budou 2 zápasy reprezentace, 2 utkání nového Supercupu a také evropské šampionáty juniorů do 18 a 20 let. Tak všechny přijďte pozbudit. Thank you.